Hezký den. V dnešním videu si ukážeme, jak lze jednoduše a zcela zdarma připravit pro žáky video nebo celý seriál videí pomocí kanálu YouTube. Vůbec nepochybuji o tom, že každý učitel už někdy videa z YouTube ve své výuce použil, možná už o něco méně jich videa i natáčí a možná ještě o něco méně jich používá integrovanou střižnu přímo v YouTube. Já se dnes pokusím ukázat, že ačkoliv profesionální střižnu YouTube zatím nenahradí, k jednoduchému sestříhání a publikování videí žákům je naprosto dostačující. Co potřebujeme do začátku? Určitě účet od Google. Jak se jej založit a nastavit, zjistíte na odkazu, který je dole pod videem, anebo se právě teď objevil v pravém horním rohu. A nemohu si odpustit ještě jednu poznámku. Jako každá aplikace od Google, i YouTube prochází neustálým vývojem. Někdy nás změny potěší, jindy zase trochu zarmoutí. Ale říkám to především proto, že pokud by vám například ve střižně nějaká funkce chyběla, může se stát, že při vytváření dalšího videa už je tam najdete, ale funguje to bohužel někdy i naopak. Pro přihlášení ke službě YouTube se mi nejvíc osvědčil asi prohlížeč přímo od Google, to znamená Google Chrome. Kliknutím na tlačítko vpravo nahoře přihlásit se nám objeví políčko pro zadání jména a hesla. Já jsem si připravil pro dnešní účel takový zkušební účet. Zadáme heslo. Přijmeme podmínky, to si objeví pouze při prvním spuštění. Uvidíme svoji ikonku vpravo nahoře. Tady se nám později objeví při častějším používání ikonka YouTube, nebo si tam můžeme i ručně vložit. Zadáme adresu youtube.com, můžeme i youtube.cz, ono se to přesměruje. A tím se dostaneme do našeho účtu. YouTube nám nabízí videa, o kterých si myslí, že by nás mohla nějak zajímat. Někdy se trefí, někdy ne. Na té titulní straně se pak ještě můžeme podívat třeba do historie našich videí, které jsme si prohlíželi, jsou tam naše knihovny, do kterých jsme si zařadili videa, najdeme tam naše oblíbená videa, která jsme si tak označili, a je tam nastavení účtu a spousta dalších věcí, které si pak můžete v klidu projít. Jako první si ukážeme vložení již hotového videa. Vpravo nahoře rozklikneme kamerku a máme na výběr buď nahrání videa, anebo spustit. Spustit je pro živý stream, my si dáme nahrání videa. Vybereme si již hotové připravené video na disku. A video se nám začne nahrávat. Během toho, co se video nahrává, my si můžeme napsat nějaký název videa, pod kterým ho naši žáci identifikují. Můžeme si připravit i nějaký popis videa, pokyny k videu, vložit různé odkazy, poznámky. Můžeme si vytvořit i vlastní miniaturu, náhled. A vytvoříme si i nějaký seznam nebo playlist. Při použití ve škole tady může být typicky třeba seznam vyjmenovaná slova. A pokud připravíme pro žáky videa s tímto tématem, tak je pod to můžeme řadit a žáci to tak snadněji najdou. Klikneme na vytvořit, vybereme, potvrdíme hotovo a tím pádem naše vložené video bude v tomto seznamu, v tomto playlistu. Můžeme kliknout na další a tady se nás to ptá, jestli je video určené pro děti nebo ne. Naše video je určené i pro dospěláky, takže nebudeme dávat, že je striktně pro děti, kde potom jsou přísnější podmínky pro jeho zveřejnění. Potvrdíme opět další. Tady nám to nabízí karty a různé obrazovky závěrečné. Tomu se budeme ale věnovat až při střihu našeho vlastního videa. Takže potvrdíme opět další. A tady určíme, jaká bude viditelnost našeho videa. Pokud zaklikneme veřejné,
bude dohledatelné na našem YouTube kanálu pro všechny návštěvníky. Neveřejné, tak to uvidí pouze ti, kteří budou mít od nás odkaz, a soukromé vidím pouze já. Zveřejnění videa si můžu potom následně i naplánovat na jakýkoliv datum, na jakýkoliv čas. Můžu nastavit i premiéru, tím pádem těm, co mají odběr, přijde upozornění. Já tentokrát ale nechci nic plánovat, chci, aby bylo video viditelné hned. Kliknu na uložit. A video se začne zpracovávat. Doba zpracování samozřejmě záleží velmi na tom, jak je naše video velké, jak je dlouhé. A samozřejmě taky záleží velmi na tom, jakou máme konektivitu. Po nahrání videa proběhne ještě krátké zpracování. A tím je naše video na YouTube viditelné. Tady je možná dobré ještě upozornit na to, že pokud video nahrajete a i hned se na něj podíváte, může se stát, že ho vidíte ve špatném rozlišení. Není to ale žádný důvod k panice, počkejte pár minut a video byste měli vidět opravdu v takové kvalitě, v jaké jste ho nahráli. Pro úpravu našich vložených videí slouží Studio YouTube. Přepneme se tam tak, že si klikneme vpravo nahoře na náš profil, potvrdíme Studio YouTube a na titulní straně našeho studia se nám objeví celkový přehled o našich videích. Naše vložená videa najdeme po levé straně kliknutím na tlačítko nebo ikonku videa. Máme tady tužku pro jednoduchou úpravu názvu a popisu, výběr miniatury. V podstatě jsou to informace, které jsme mohli zadat při nahrávání videa na kanál YouTube. Hned vedle najdeme ikonku pro velmi rozsáhlou analýzu našich videí. Pod další ikonkou nalezneme přehledně seřazené komentáře k našemu videu. Kliknutím na tuto ikonku si vaše video přehrajete přímo v panelu YouTube. A pokud rozkliknete tři tečky, můžete si upravit název, získat odkaz ke sdílení, připravit propagaci videa, nebo si ho stáhnout, anebo ho navždy smazat. Dále můžete na tomto panelu nastavit viditelnost, objeví se vám tam datum, vidíte, kolik máte komentářů, kolik máte lajků či dislajků. Editor videa je v YouTube Studio trochu schován. Abyste ho viděli, musíte si kliknout na video. Teprve potom se v levém menu objeví. Klikneme si na něj. A tím se dostaneme do prostředí našeho editoru, naší střižny. Prostředí editoru je velmi podobné jako u komerčních střižen, jako jsou třeba Pinnacle Studio nebo Adobe Premiere, ale obsahuje jen zlomek funkcí, které tyto komerční produkty nabízejí. Pojďme si nyní přiblížit naši časovou osu. V horní řádce najdeme naše video. Pod videem je zvuková stopa. Pod zvukovou stopou najdeme pás, kam vkládáme různé karty s odkazy. A poslední řádek slouží k rozmazání obličejů, typicky například v rámci GDPR. Co může být pro začínající autory také trochu matoucí, je to, že některé funkce se otevřou v novém okně a provedené změny se projeví až třeba po několika minutách. Což je dáno tím, že pracujeme v online prostředí. Asi nejčastějším úkonem, který budeme potřebovat v našem studiu YouTube vykonat, je oříznutí videa. Klikneme si na oříznout a levým a pravým jezdcem si ohraničíme začátek a konec našeho videa.
Zatím ještě máme stále tlačítko upravit oříznutí a tlačítko uložit neaktivní. Je to dáno tím, že před provedenou změnou si musíme naše navrhované změny zkontrolovat v náhledu. Pokud klikneme na náhled, jako v tomto případě, vidíme, že tlačítko upravit oříznutí a uložit je aktivní. Pokud nejsme spokojeni s naší změnou, klikneme na upravit oříznutí a provedeme nové ohraničení. V našem příkladu chceme, aby ve výsledném videu na YouTube byl pouze mluvený projev našich dvou žáků. Najdu se tedy konec. Začátek. Podíváme se na náhled. S navrhovanou změnou jsem spokojený, tím pádem kliknu na uložit. YouTube nás ještě upozorní, že změna bude probíhat několik minut či hodin a že si můžu dát mezi tím kafe nebo čaj. Teď jsme v našem videu přeskočili zhruba 5 až 6 minut a máme tady opět naši obrazovku s naší střižnou. Videostopu máme připravenou a pojďme si nyní společně změnit zvuk. Otevře se nám nové okno a máme před sebou rozsáhlou knihovnu s písněmi, které můžeme dále filtrovat. Můžeme filtrovat podle, samozřejmě podle názvu, ale také podle žánru, podle nálady, podle doby trvání. Když si dáme třeba žánr klasická hudba, vyzkoušíme. Vyzkoušíme třeba rok. My si vybereme třeba klidnou. A myslím, že tahle písnička by zrovna mohla krásně naše video podbarvit. Tak kliknu na přidat do videa. Ještě si poslechnu náhled. Pokud jsem spokojený, kliknu na uložit změny. YouTube mě upozorní, že nějaký čas ještě na YouTube posluchači uslyší původní verzi. Nabídku potvrdím. A okno se přepne do základního okna editoru. Tuto záložku mohu uzavřít a jsme zpátky v naší střižně a můžeme pokračovat v další úpravě. Tou další úpravou je přidání nejrůznějších karet s odkazy. Někdy se může stát, že změna zvuku probíhá příliš dlouho, proto je lepší se vrátit zpátky do základního okna editoru a znovu editor otevřít. Pás karet se nachází zde. Kliknutím na plus, což je přidat, můžeme použít šablonu nebo video, seznam videí, odkazy, kanál a atd. My použijeme šablonu, vždycky je pod každou šablonou napsáno, co která šablona obsahuje. My si zvolíme šablonu s jedním videem a odběrem. A karta se nám automaticky uloží na konec videa. Doba, po kterou se bude karta ukazovat, je samozřejmě pouze na mém zvážení. Mohu si kartu umístit i na začátek videa, doprostřed videa, prostě tam, kde má v danou chvíli smysl. Obsah karet samozřejmě mohu potom i následně ještě doupravit. Například se mohu vložit video z jiného YouTube kanálu. A už se blížíme skoro k závěru naší úpravy.
Vedle tlačítka uložit ještě pak máme možnost uložit jako nové video, abychom si to staré mohli zanechat. Já ještě poupravím karty a kliknu na uložit. Pás karet lze zobrazit i z hlavního okna editoru a je tady navíc ještě jedna další možnost. Tady je ukázka toho, že opravdu vidíme pás karet, ale můžeme přidat ještě velmi zajímavou kartu, která, myslím, obzvláště ve škole může najít velké uplatnění. Zatím máme v našem videu předanou kartu s odkazem na video a na odběr, ale pokud rozkliknu přidat kartu, mohu si zvolit průzkum, což je vlastně možnost ankety. A já tak mohu velmi snadno zjistit od dětí, jak videu porozuměli. Například jestli porozuměli látce zcela sami, nebo s dopomocí rodičů, spolužáků, a nebo samozřejmě také, pokud třeba látce vůbec neporozuměli. Přidáme si ještě třetí možnost. A opět změny uložíme. Ve videu se nám objeví v pravém horním rohu íčko, což znamená, že tam je připravený nějaký dotaz na žáky, nějaká anketa, nějaký průzkum. Tady vidíme naše tři otázky. Dítě si jednu zaklikne a vy tak máte okamžitou zpětnou vazbu od žáků. Tak a před závěrečným shrnutím nezbývá už nic jiného, než si naše video pustit, zkontrolovat, jestli tam opravdu máme všechny karty, všechny záložky, jestli máme anketu, je to všechno v pořádku. Takže co říct si závěrem? Pokud budeme stříhat video v YouTube studiu, tak určitě mezi výhody patří to, že je zcela zdarma. První úpravy můžeme udělat již při uploadování videa a je vlastně vždy dostupný online, což samozřejmě je výhoda, ale v případě, že nebude fungovat internet, tak máme bohužel smůlu. Takže je to výhoda i nevýhoda zároveň. Jaké jsou nevýhody? Prostředí studia YouTube se občas mění, tím pádem občas někde hledáte něco, co tam není, a naopak naleznete něco, co tam ještě včera nebylo. Co mi trošku schází, je to, že nelze spojit dvě, tři videa do sebe, ale lze pouze jedno video oříznout. A vzhledem k práci online se změny projevují se zpožděním, což může být někdy dost nevýhodné, pokud na video chvátáme. Každopádně i přes těch pár zmíněných nevýhod určitě můžu doporučit vyzkoušet vytvořit nějaká videa pomocí střižny studia YouTube a určitě se nebojte použít seznamy videí a karty videí, které vám pomohou vaše videa strukturovat. No a to už je opravdu všechno. Dole pod videem najdete pár užitečných odkazů na hudbu, kterou můžete umístit do pozadí, na různé manuály a triky v YouTube studiu. A abych skončil jako správný YouTuber, tak nezapomeňte zanechat like, nezapomeňte zanechat komentář, stiskněte tlačítko odběr a zase u dalšího videa. Ahoj.